si představit některé osoby, které zde dnes budou vystupovat, a to především já, teda mimo jiné starosta městské části Brnolíše, Břetislav Štefán. Po mé pravici je první místostarosta pan magistr Jiří Janištin, po levici je druhý místostarosta pan Josef Sedláček. Dále vaše dotazy, které případně budou následovat, budou zodpovídat pan ředitel inženýr Míč, je to zástupce nebo ředitel příspěvkové organizace Správa majetku Líšeň. A po pravici je zástupce velitele regionu Východ městské policie pan Nedvěd a policista nebo říká se územář pan Menšík, který má na starosti rajon Líšeň, není sám, těch územářů je víc, který je zároveň připraven právě si dělat poznámky, jaké nedostatky vy shledáváte v dané oblasti a pokud bude schopen vám pomoci, tak vám jistě sdělí jak. My jsme tuto formu veřejných debat nezvolili náhodou, já se domnívám a jsem o tom hluboce přesvědčen, že je potřeba se potkávat s občany Líšně, zjišťovat jejich konkrétní problémy a případně nejenom nabízet řešení, ale společně tyto řešení hledat. Je jasné, že není možné, aby jsme věděli všechno, co vás trápí, a tohle to budeme zjišťovat v podstatě po tom krátkém představení. To zásadní problém, který všechny strany dlouhodobě uvádí, které dlouhodobě se objevují v programu každých politických stran, je například řešení parkování v sídlišti. Není tomu jinak ani v současné koalici, kde tři subjekty se zhodly na tom, že se jedná o prioritu, kterou je potřeba řešit. Těch možností, jak řešit parkování v sídlišti, není mnoho a většinou se jedná o nové parkovací místa, plochy, které se umístují do zeleně. Je nutno poznamenat, že městská část, ostatně jako všechny městská sídliště, mají poměrně velký deficit parkovacích míst. V městské části Brno-Líšeň je deficit 53% a představuje to cca 7,5 tisíce parkovacích míst. My v rámci našeho funkčního období, které je v roce 2010 až 2014, jsme rádi vybudovali do konce tohoto funkčního období 500 parkovacích míst a myslím, že už jsme pomalu začali. V předminulém roce se podařilo vybudovat velké parkoviště na ulici Zikova. Některá drobnější parkoviště v rámci sídliště vznikají nyní, ať už je to tři politice hodně. Rádi dnes představili je projekt nebo návrh řešení částečného řešení parkování při ulice Molákova. Konkrétně se jedná o řešení, které pokud jste šli sem a šli jste po ulici Jírova, tak víte, že ploch a lokalit, kde by se na ulici Molákova dalo postavit další parkovací plochy, moc není. Naším cílem je, jak vidíte za mnou, umístit parkoviště, jak je to na ulici Jírova, do této oblasti. Tato oblast není vybraná náhodou a celý sídliště má zpracovaného od roku 2006 takzvaný projekt regenerace, podle kterého my postupujeme. Já jsem vám chtěl ukázat tu lokalitu, teďka přepnu na ten konkrétní projekt, jak by to mělo vypadat, s tím, že těch parkovacích míst je tam možno umístit 48, jak vidíte na tomto projektu. To znamená, že zde je Molákova 7 a pokračuje to v podstatě až po Molákovu, jestli se nemýlím, 17. Mělo by tam vzniknout 48 parkovacích míst. Proč vlastně s vámi chceme řešit tento problém? Problém je, že v případě této lokality dojde k tomu, že nejenom vznikne 48 parkovacích míst, ale dojde k částečnému přiblížení takzvané, jmenuje se to statická doprava nebo doprava v klidu, myslí se tím parkování aut, že dojde k přiblížení částečnému k domu. Za prvé bychom neradi přinášeli do lokality něco, co sami občané nebudou chtít. A to je jeden handicap. Druhý handicap je, že dojde k vykácení 7 stromů. Tyto stromy, jak vám následně ukážu, budou nahrazeny náhradní výsadbou. Bude se v rámci náhradní výsadby vysazovat 10 stromů plus dále, což vám, ale myslím, že možná to mohu ukazovat zároveň,
Takže tady by vlastně vzniklo přiblížení k posunutí chodníku směrem k domu. To znamená, byl by tam nový chodník o šířce 2 metry a vzniklo by tam 48 parkovacích míst. Vykáceno konkrétně lokality, které teďka ukazují kurzorem, na obrazovce, tak v této lokalitě dojde vykácení 7 stromů. Tyto stromy samozřejmě městská část chce zachovat, protože si uvědomujeme, že stromy v sídlišti nejenom snižují prašnost, ale je potřeba prostě mít kolem sebe zeleň. Tyto stromy se přesouvají na druhou stranu silnice a jsou to ty plné, nebo dá se říct více zelené kola a byly by tam vysazovány zase na městských pozemcích s tím, že ty čistá kola jsou stávající stromy. Byly by doplněny tedy o 10 stromů s tím, že 7 stromů budou javory a 3 stromy neznám, ale omlouvám se. A ještě další 3 stromy, ale bohužel teďka nevím, které, takže bude 10. S tím tedy souvisí to, že vám chceme říci, že pokud teď do konce března tam dojde k tomu kácení, jakože dojde, pokud nebudete mít zásadní výhrady, takže dojde k vykácení 7 vzrostlých stromů a budou nahrazeny výsadbou na druhé straně silnice. Co se týká další výsadby, tak myslím si, že pozitivní zprávou je, že město Brno, které se ucházelo o evropské peníze, získalo peníze na výsadbu takzvané izolační zeleně. V lokalitě Molákova, teď vám trošku pomůžu s orientací, tohle je vlastně Novolišinská, takhle je oblouk, tady jsou ty nové domy, tak v lokalitě Molákova bude vysazeno zde 6 stromů, tady v zatáčce 3. Dále to pokračuje do toho předpolí těch Molákova 1, 3, 5, což je tento obraz. No se nám to trošku otočilo, takže Novolišinská dá odsud, tady je Molákova 1, 3, 5. A zde budou vysazeny stromy kolem parkovišť, 8 zde, to znamená u té restaurace Skútr, 3 na té Lebočce. A tyto stromy, kterých je 20, tak v současné chvíli se vyjednává výjimka, neboť jsou postaveny, nebo v podzemí tam vedou sítě. To znamená veřejné osvětlení, myslím, že tam je nízký kabel a kabel nízkého napětí. A v případě, že technické sítě města Brna budou souhlasit, tak by tam bylo dalších 20 stromů, které by v podstatě izolovaly tu komunikaci, která vede podél vašich domovů, tak by izolovaly samozřejmě prašnost, hlučnost a další věci. Tak, tohle v podstatě je to, co jsme chtěli představit. Vím, že to může vypadat banálně, ale říkám, vždycky, když probíhá nějaká výstavba, vznikají určité spekulace, jak co bude. Dokonce potom se objevují takové věci, že některým to skutečně nevyhovuje občanům a dokážou nám tento názor docela razantně sdělit a my potřebujeme mít tu zpětnou vazbu a vědět, že o něco takového v podstatě vůbec na Novákové ulici stojíte. Takže říkám, negativa, bude tam probíhat kácení, 7 stromů, bude probíhat převažka sítí EONu, které vedou v podstatě k zelení a tyto parkovací místa se přiblíží v nejbližší možné pozici na 8 metrů k domu. Takže to jsou hlavní negativa. A nyní, já nevím přesně, jak bych to udělal, ale já bych si dovolil vám teď k tomuto bodu dát slovo a pak bychom se mohli bavit o nějakých dalších věcech. Zajímá mě spíš, jestli jsou nějaké dotazy, proč, jak a jestli je potřeba to nějakým způsobem dovysvětlit. Možná doplním, že investiční náklady na tuto akci představují zhruba 30 000 na jedno parkovací místo, s tím, že to podle veřejné soutěži, takže tato cena je orientační, může jít nahoru, může jít dolů. Podle zkušeností, co jsme dělali na Zikové, kde to bylo také děláno v zelené ploše, tak tam se to vysoutěžilo za nějakých 26 000 korun na jedno parkovací místo. To jenom pro informaci.
Takže v tomto případě se jedná zhruba o 1,5 milionu, plus tam je tady chodník, takže tam budou nějaké přeložky a zhruba ten chodník bude tedy nový a prodraží tu akci zhruba o 0,5 milionu, tato vyvolená investice. Takže já bych se zeptal, jestli máte v tuto chvíli nějaké dotazy, či jestli k tomuto problému teďka konkrétně k parkování, k výstavbě zeleně, případně k něčemu dalšímu, máte dotazy nebo máte pocit, že se negativně dotkne vašeho okolí. V případě, že ano, tak prosím, jestli má někdo zájem se zeptat, vystoupit k tomuto bodu. Ano, pan místostarosta Jančí. Ještě bych to jenom doplnil, že my z naší strany máme tu investici již připravenou, máme na to i stavební povolení, brzdí nás jenom Eon, který tam musí předložit teda svoje sítě. Co se týká realizace, nejsme schopni vám v tuto chvíli říct, kdy Eon udělá tu přeložku, kdy to dokončí, aby my jsme mohli zahájit to vybudování těch samotných sítí. My bychom samozřejmě rádi, abychom to stihli všechno ještě v tomto kalendářním roce, ale slíbí vám to v tuto chvíli samozřejmě nemůžeme. Co z toho tedy plyne, jde o to, že my skutečně máme nachystané peníze, projekty a v tuto chvíli už déle jak půl roku jednáme s Eonem, neboť v komunikaci, v částečné komunikaci je veden nízkonapěťový kabel, který musí být přeložen. A podle energetického zákona to může udělat jenom společnost. Jo. Takže a jednání s Eonem jsou teď poslední jednání, nebo je svoláno na 7.3., kde jsme se měli dohodnout, jak rychle tuto investici provedou. Takže ptám se, jestli chcete se zeptat na něco, co se týká... Ano, prosím, máte slovo. To stání je, to bude vlastně kopírovat to, co je naproti té, nebo to bude řešit vám? Ne, bude to úplně stejné, bude to kopírovat, bude to kolmé stání, stejně jak je to tady, když potom půjdete domů, tak na ulici Jírové, je to identické, v podstatě po obou stranách jsou parkovací místa, v podstatě se tím maximálně využívá prostor, který je nám svým způsobem dán. Tak, prosím, pan Zoro. Já jsem si chtěl zeptat, jestli máte spočítaný, o kolik se vůbec jakože navýší kapacita těch parkovacích míst, protože se budeme mluvat po té druhé straně, už se stojí. To je pravda, nicméně myslím si, že městská policie, kdyby někdo z vás za ten telefon a řekl, že tam stojí auto, tak městská policie tam bude muset dojít a všichni dostanete pokutu. Což se určitě v minulosti stalo, já sám bydlím sídliště na ulici Elplové, takže tam se to občas taky stane, že se najde nějaký dobrák, který to udělá. Ta kapacita, já se domnívám, bude to dvojnásobek toho počtu těch aut. V podstatě na jedno parkovací místo má zhruba šířku 4,5 metru, jedno auto, které parkujete podélně, tak v podstatě potřebujete 6 až 7 metrů. Tak. Jak to myslíte, přístupové cesty? Podle mě tam přece musí být přístupová cesta, ne? Ke každému vchodu. Já nevím, jak to máte z toho plánu. Já nevím, jak jste to počítali, jak to pozvete. Tak očividně tam je myšleno, jak vidíte, že přístupové cesty jsou, ale jsou vedeny přímo z toho chodníku. To znamená, že budete muset přijít přes parkoviště. Pan Sedláček z nějakého důvodu bude tady Uchýřů. Tak vám chci představit, jak to je na ulici Uchýřové, kde je v podstatě situace řešení obdobné. Tak já předávám slovo panu místostarostovi. Já bych chtěl jenom to doplnit ohledně těch přístupových cest. Nevím, jestli nakonec z té mapy je to úplně zřejmé, ale tam je vidět, že vlastně ty chodníky, které se přiblíží k těm panelovým domům, tak jsou vlastně svedeny podél těch nových parkovacích míst a kolem stávajícího veřejného osvětlení je vbudován takový průliv a plynulé zase napojení na ten stávající dům, takže tam by z hlediska přístupu nemělo vzniknout žádný problém. Možná se ptáte z nějakého jiného důvodu, mohu se zeptat, jestli tam zatím, nebo jestli vám to takhle stačí? Ne, souhlasím s tím, aby se budovali ty parkovací místa, určitě to není. Určitě. Souhlasil, že takový, nebo jako ten problém tady je, takže jaká snaha je daná, nebo je jako na to, aby prostě
jsme nakonec nedošli k tomu, že za investici 1,5 milionu získáme 10 nových parkovacích míst. Je to přesně ten problém, který řešíme v tu chvíli na třeba ulici Elplová, kde v podstatě ten zelený pruh mezi silnicí a domem je daleko užší a je velice sporné, jestli budovat tam podélné parkovací místa, které nás budou stát x peněz. Sice městská policie bude mít všechno řádně pod kontrolou, to znamená, že nebude moc pokutovat jednotlivé účastníky tady tohoto provozu nebo toho parkování, ale ta investice by byla zhruba zase těch 350 tisíc na jedno místo a nepřibylo by ani kousek. Jo. Takže snažíme se takovýmto investicím vyhnout a snažíme se právě parkovací místa předávat, přidávat. Já jenom snad v krátkosti řeknu další parkovací místa, těch bude zhruba 18, vzniknou při ulici Hochmanova. Dalších 44 míst vznikne při poliklinice, což si myslím, že všichni ocení, kdo tam jede autem, když z Malákové to máte kousek, tak je to otázka. Dalších 18 míst vznikne na začátku ulice Horníkova, zhruba v tuto chvíli nějakých 13 je plánováno při ulici Elplova a 48 při ulici Zikova. Dalších 44 parkovacích míst je plánováno v problematické lokalitě v dolní části sídliště při ulici Štefáčkova. Takže to jsou teďka ty hlavní jakoby, lokality s tím, že ještě jsem zapomněl na nejpalčivější problém, a to je v rámci sídliště ulice Fajmanova, kde ten problém, možná pokud tam máte nějaké známé, je velmi, velmi složitý díky té geologii toho terénu a tam by mělo vzniknout aktuálně 18 oficiálních parkovacích míst a pokud mě informace neklamou nebo paměť, tak po současné stavbě, nebo probíhala tam oprava teplovodu, tak tam zůstalo provizorní stavebniční parkoviště pro 40 lidí. Provizorní ještě chvíli zůstane, protože tam jsme měli problémy poměrně složité se sítěmi, takže provizorní sítěřům vadí, zatímco stabilní prodražoval tuto investici až 100 000 na jedno parkovací místo, což považujeme za neúnosné, rovnou bychom mohli stavět parkoviště, parkovací domy či garáže. Tak, prosím. Máme v projektu regenerace samozřejmě i vytipované plochy pro výstavu parkovacích domů i pro případné parkování v podzemí, ale vzhledem k ceně, jaká je momentálně, jak to v cenově vychází, tak jsme volili samozřejmě tu nejlevnější variantu, tedy budování parkovacích míst na povrchu. Určitě. Samozřejmě asi jsme rádi, že přijdou parkovací místa, ale tady se problém zřejmě bude trápit ty lidi, kteří budou samozřejmě v těch přízemí. Takže se chtěla zeptat, o kolik se vlastně jako přiblíží ty auta k jejich oknům, jo? O kolik se zkrátí vlastně ten trávník, protože pro ty lidi je to asi nejaktuálnější problém. Nás ostatní, který bydlíme blíž a na ostatních jako číslech třeba jedná, tak nás to tak jako žená. Tohle ten handicap si absolutně uvědomí, právě proto tady jsme. Protože je mi jasné, že to přiblížení, které bude zhruba o 3 až 4,5 metru, je to samozřejmě hodně, ale je problém s tím najít lokalitu. Určitě, pojďme se o tom pobavit, je to hodně. Když se jsou tady někteří, kteří v těch přízemních bytech dolepili, tak říkám, kdyby se k tomu asi měli vyjadřovat. Určitě. Nemám s tím problém, na druhou stranu žijeme v poměrně urbanizované části sídliště a pokud se řekne, že je to velký problém a ostatně vy se v okolí domluvíte, že je nechcete, tak tuto investici na váš návrh můžeme převést někam jinam, ale nevím kam. Jako já tomu rozumím tomu problému, říkám, až budete odcházet, podívejte se, vypadá tady ta ulice Jirová, tady v podstatě ten projekt probíhal úplně stejně, došlo také k přiblížení, a ty auta se přiblíží k barákům v těch, řekněme, vystoupných místech, ne v těch zadních, zhruba na 8,5 metru. Jo. Takže tento fakt si uvědomujeme, proto třeba právě na ulici Elplova tuto variantu zatím neřešíme, protože tam jsme se přiblížili už na 5 metrů. To znamená 5 metrů plus 2 metry chodníky a jsme nějakých 3, 3,5 metrů od v podstatě oken a to už považuji za velmi blízko, ale tady zůstaneme s tou dopravou zhruba 8,5 metrů od těch domů. Určitě je to právě jedna z těch věcí,
kvůli které tady jsme, protože já to také považuji nebo cítím jako problém. A myslím si, že pokud by ten problém převážil, tak nevidím asi jiný způsob, než udělat anketu. Je mi jasné, že ty spodní okna budou znevýhodněné, nebo ty spodní byty. Na druhou stranu v každém domě de facto žije plus minus 50 lidí a myslím si, že všichni nějakým způsobem musí tolerovat tady to soužití. Tak potom... Já se chci jenom za to tak, když jste třeba věpně nešlo rozšířit víceméně tam na to vykrojení na té zelené ploše, jak je Polákova jedna a tam dále, jako směrem na toho Hmanku, tam ano, tam to rozšířit, jako jo, to tam tak můžeme tam ale... Tam místa v podstatě, by se tam ukrojil ploše zeleně, které si myslím, že není žádným způsobem výrazně využívané. Tak já vám ukážu důvod, proč to nejde, a jmenuje se to vlastnické vztahy. Když kliknu na tento pozemek, tak nám vyběhnou vlastníci a je to velmi, velmi jednoduché. Já se omlouvám, to připojení internetu je trošku pomalejší. Tady tohleto, to je jenom cesta. Já jsem chtěl ten velký. To je cesta, jo. Ale mě jde o ten pozemek, kterýho by se to dotklo. To je tento. A nemá se to natahovat. Samozřejmě tyto pozemky určitě všichni víte, protože tam byl nějaký záměr výstavby, který toto nebyl realizovaný, patří rodině Belkredy. Takže v podstatě toto rozšíření, ne že by nebylo nemožné, ale v podstatě by tam bylo prodražené kompletně prostými výkupy s tím, že rodina Belkredy by tento pozemek neprodávala, že si koupíme 20 metrů, ale by vyžadovala by vykoupení toho celého pozemku, který má v podstatě 4,5 tisíce metrů, s tím, že výkupní cena se může pohybovat kolem 1000 korun za metr a máme zde 5 milionů a za 5 milionů, když to přeženu, tak postavím v podstatě 300 parkovacích míst. Za 5 milionů je příspěvek každoroční jedné základní škole, které my dáváme, a rozpočet města, teda městské části Prvodiště, je v tuto chvíli nějakých 140 milionů, byl zkrácen oproti loňskému roku o celých 10 milionů. A nevím, kde by se tyto peníze dali vyčerovat. To samozřejmě tyhle ty věci jsme prověřovali, hledali jsme tam ty možnosti a myslím si, že tam i to dopravní propojení by mohlo, jakoby do budoucna mělo být, ale vlastně to na těchto pozemcích, které třeba by šly v budoucnu vysmíňovat, ale v tuto chvíli, protože i tento pozemek, na který já vám to ukážu na této mapě, tento pozemek patří Belkredium, tento pozemek patří Belkredium, kompletně tyto pozemky patří Belkredium. A pokud se podíváte, co jsem si také připravil do stávajícího územního plánu, tak ty baráky, co vznikly na Molákové, řekněme tady naproti té původní staré zástavbě, tak jsou SOčko, to znamená smíšené plochy obchodu s indexem podlahových ploch 0,8. A ta plocha, o které jsme mluvili, která je vidět zde, to znamená převážná část pozemku Belkrediu, je SOčko, SOčko 0,7, to znamená, že územní plán z roku 1994 umožňuje poměrně masivní výstavbu a díky tomu, že tady je překlenutí toho našeho pozemku, což by bylo asi to, co by po nás chtěli, tak to znemožňuje v současné chvíli v dané lokalitě výstavbu. A když my bychom jim řekli, že chceme tento pozemek, ten jejich, tak oni budou chtít po nás tento a tím pádem, kdybychom přestali blokovat tu výstavbu a hrozilo by tam, že ne na Belkredy, ale postupně v podobě toho, jak to probíhalo na Horníkové, v podstatě trh by si vyžádal to vykoupení a rodina Belkredy samozřejmě tyto pozemky neměla by důvod držet, takže by došlo k přeprodeji a pak nic by nebránilo v tu chvíli v té lokalitě do výstavby, což by bylo asi to nejhorší, což by nikdo nechtěl, protože to sídliště má nějaký architektonický ráz a ty odstupy mezi těmi jednotlivými domy jsou poměrně žádoucí, to v podstatě oddychové plochy. Nevýhodou toho, s čemu se dostaneme, je to, že samozřejmě tyto plochy, pokud nejsou naše a my nejsou, tak my máme velmi složitou možnost do nich investovat. Proto je tam v tuto chvíli jenom trávní plocha. V podstatě ze setrvačnosti tam funguje to hřiště mezi Molákovou a Hochmanovou. Nicméně, co vidí do budoucna, předám slovo panu Sebáčkovi, tak zde existují určitý plány na, řekněme, revitalizaci, regeneraci hřiště, které máte před domem. Možná, že vám o tom řekne víc a možná i k tomu se můžete vyjádřit, takže mu předám slovo. Děkuji.
Dobře, děkuji za slovo. Já ještě než se dostanu k těm dětským hřištím, tak možná jenom taková vlastní zkušenost právě z té ulice Potířova, kde zase jsem bydlel dlouhá léta já. Tam se to právě přiblížilo, to parkování statické k těm domům. A aspoň z vlastní zkušenosti, protože byl byt v přízemí, vím, nebylo to nic, co by vyžadovalo nějaké... To opravdu nezvýšila se hlučnost, nezvýšila se prašnost, nikdo si na to žádným způsobem nestěžoval. Ale stejně tak si dokážu představit, že pokud by byly nějaké konkrétní problematické úseky, určitě není problém se domluvit třeba s náhradní výsadbou křovů, nějakých keřů, živých plotů a tak dále, které by zas trošku eliminovaly ten odstup aut od těch domů. Co se týče těch dětských hřišť a dvou sportovišť, které tam jsou, tak my máme v rámci městské části vypracován takový koncept, jak postupovat při péči o dětská hřiště a sportoviště. Ten koncept vychází z nějaké dlouhodobější studie, kdy doopravdy přímo obyvatelé městské části mapovali všechny hřiště na našem území, jejich stav a podobně. A na Malákové ulici, co se týče dětského hřiště, tak tam máme v plánu provést oplocení právě z toho důvodu, že je to tam v blízkosti aut a provádět pravidelnou a hlavně zejména kvalitnější údržbu toho dětského hřiště. To znamená, aby veškeré ty prvky byly opravdu neustále v dobrém stavu, v dobré kondici a tak dále a tak dále. Co se týče těch dvou sportovišť, vlastně těch betonových ploch, které dneska jsou víceméně neudržované nebo nejsou úplně v uspokojivém stavu, tak tam máme tento rok v plánu osadit nové branky, nové koše basketbalové, nicméně žádné výrazné investice do toho neplánujeme, a to zejména z toho důvodu, že máme podáno několik projektů evropských na výstavbu nových sportovišť a zrovna co se týče ulice Malákova, tak by byla spádovou oblastí pro hřiště v Rokli, které má vzniknout. A tam má vzniknout velké multifunkční sportovní hřiště s fitness hřištěm. A projekt je vypracován, žádosti o evropské peníze jsou podány a čekáme, jak to dopadne. Další velký projekt v blízkosti je při základní škole na Volišinské. Věřím, že i spoustu dětí z této lokality tuto školu navštěvuje, kde by ještě během letošního roku celý areál měl projít kompletní rekonstrukcí, ten sportovní areál, z důvodu toho, jak je krát postaven, to hřiště bude veřejné, bude sloužit veřejnosti, dokonce by mělo mít i svého správce, tak aby bylo neustále udržováno a aby tam nedocházelo k nějakým nekalým věcem. Takže k těm dětským hřištím asi to je. Tak jenom jednoduše, já bych vás trošku chtěl namotivovat, určitě se ptejte, co chcete, nebo co by, ne, co by, určitě. Tak prosím, máte se. Já k tomu prvnímu bodu naší schůzi bych chtěla říct, že jedním z těch bodů, já vám to všechno tam napsané, mám určité důvody, které vám tam píši, že nejsem schopna vám to tak nějaké věci veřejně produkovat. My jsme obě stavili auty, která tam parkují, i když tam lidé není. To je podstatná věc. Tam parkuje tisíce lidí, kteří tam nemají vůbec byty. To je další věc. Takže parkoviště jsou vítány, to ano. Ale další věc je ta, že naproti našeho baráku na Malákově je to parkoviště soukromé. A to je tak zanešvařené, že v letě tam lítá hmyz, tráva je zarostlá, nikdo to nečistí, a přitom je to parkoviště soukromé. Tak jaká další parkoviště čistá, ekologická a výhodná pro obyvatelé Hlíšně, když máme soukromá parkoviště, která se draze platí, ale nejsou udržovaná? Jaký to má smysl? To nemá žádnou cenu tady. Kde je hygiena, kde je prostředek. Tak to je jedna věc. To mě vadí, protože nejenom, že v zimě, když je zima, tak ten pán občas vyleze, vezme lopatu a začne po půlnoci čistit sníh. Takže většina lidí, kteří pracují, nestíhají. A to vím o těch lidí, kteří můžu to dokonat. A já sama jsem na to určitě. Prostě nespoň. To chrastí a je to slyšet po celém baráku. I
si chcete vyvětelat, otevřete ventilačku, to prostě nesmí, protože čistíte se. Nemluvím o tom, že tam chodí teda opilí lidé z těch hospod, což nám teda taky všem stačí. Takže ruší spánek lidí, kteří jdou do práce. Tím chci řečištění parkoviště, hospody, které jsou přeplněné hotelací a potom ještě že ráno nevím, kdo by mají zavěrací domů. Možná i to by se mělo z toho. To je další věc. A ten provozovatel soukromého parkoviště, já nevím, jestli to soukromé nebo státní, já opravdu nevím. Měl by dbát na tu hygienu. Jsou tam odstavená auta, v rohu stojí úplně nový bouráky, krásné auta, které jsou naražené na sebe. Šerpí, kdo to tam tam někdo zdal, ale jak se to tam objevilo, jaká je etiologie těchto vozů? Tohle by se mělo zjistit přece. Tam jsou mouchy v letě, psí tam to čurápek, promiňte, ale pravda to je. Dobře. Ještě jedna věc, je, ještě moment, ještě jedna důležitá věc. Mají právo na silnici prvního řádu, dá se tam jediná silnice, parkovat kamiony. Bohužel mají a myslím si, že to je právě, to jsou zrovna otázky, které budu směřovat na městskou policii, to budu hnedka směřovat. Ale v letě v období tepla mrazící kamion od 2 hodin v noci po 20 minutách zapíná motor a ty lidi nespí. Já si myslím teda, že tam právě parkovat nemají, protože podle výhlášky. Určitě. Já my to vnímáme také jako problém, myslím, že už to bylo několikrát řečeno. Takže pojďme na to od začátku. Tak, parkoviště u obytných domů. Kompletně... Ještě pan starosto, promiňte, já už nebudu ke slovu. Já vám ještě dodám, prosím, protože já jsem za vámi chtěla jít z těchto důvodů. A to vám dodám k tomu, k té druhé části vaší zkusení, kdy jste byl poprosovat. Já bydlím, já jsem adresná osoba, takže... Určitě. Moc krát děkuji. Přesně to jsou ty důvody, proč se potkáváme, aby jsme tohoto mohli nějakým způsobem řešit. Takže investor v roku 2006 má povinnost vybudovat podle stavebního zákona ke každé bytové jednotce, jsou na to jasně dané koeficienty, parkovací místa. Město Brno, ostatně jako všichni, požadují, aby to investor dělal na svých pozemcích. To znamená, že investor tyto pozemky musí vykoupit. Musí je začlenit s tím, že tento nový bytový dům má samozřejmě parkovací stání jak v rámci objektu, tak především jde o ty soukromé pozemky, které jsou tak málo obsazeny. Nicméně investor podle toho, co víme, tyto parkovací stání pronajímá nebo prodává a má samozřejmě záměr toto zhodnotit. Stavební zákon totiž neřeší to zásadní věc, neřeší to, jestli parkovací místo budete, jestli ten uživatel se k němu dostane. On říkal jedno, vy postavíte byt a k tomu musíte postavit podle velikosti bytu zhruba 1,2 parkovacího místa. Ale jestli ho budete užívat nebo ne, to vůbec nikdo neřeší a za jakou úplatu. Takže bohužel toto není předané, tyto nikdy ani nebude. To jsou v podstatě soukromé parkovací plochy, které investor postavil na svém území, nepředal. Jediná motivace předat to, ať už brněnským komunikacím nebo městu Brnu, může být taková, že investor musí kompletně hradit údržbu, opravy a další věci. To, co se týká estetiky vzhledu, bohužel tam vyhláška zná jenom, že se má být, ta údržba má být přeměřená, říkám to správně. Já poprosím pana referenta dopravy, aby mě doplnil. No, jedná se o soukromí pozemky, to znamená vlastník je odpovědný a pokud je toto soukromí parkoviště označený dopravní značkou nebo závorou, který neumožňuje veřejný přístup, tak pochopitelně zodpovídá za tuto komunikaci, jak její stav, údržbu a veškeré věci ten vlastník této stavby. Bohužel s tím my nemůžeme nic udělat, ani policie a tak dál, protože je to součást jenom toho objektu a vlastního zřejmě vlastníci nebo nájemci tohoto bytového domu. Děkuji. Pak tam byly další věci, já bych poprosil asi, nevím jestli, územáři nebo panu Nevědovi, je tam... Promiňte se, ovolám, to znamená, že to parkoviště, které prostě má jednička a pětka před dvouknama, to je na soukromém pozemku?
kterém se bavíme vůbec? Můžeme. Počkejte, já jsem myslel, že myslí tady to předtím. Tohle to hlídáme. Ano. Tady tohle tu část. Proč vlastně se nevyužívá to, proč se pronajímá, pokud se teda vlastně pronajímá městskou část, nebo čím to vlastně je? Podívejte, já jsem tady v roku 2010, nevím přesně, kdy vznikl tento smutný vztah, to by mohli odpovědět kolegové, případně referenti. Nicméně, my když jsme se tou otázkou zabývali, to řešení těch parkovacích stání, tak jsme si samozřejmě tyto hlídané parkoviště obešli. A je to možná odpověď tam na pána vzadu úplně stejná. My tím, že bychom to zrušili, tak nezískáme žádné parkovací místo navíc. A pokud tyto parkovací plochy jsou úplně obsazeny, tak v podstatě i tím, když se otevře nebo zpřístupní, tak v podstatě jakoby ten nárůst těch parkovacích ploch je nulový. Možná se mýlíme, ale pokud je to plné, tak ty auta tam prostě jsou úplně... Takže tady říkám, že v podstatě je tam, oni tam mají skladiště svým způsobem. Nějaké parkoviště. Je možná část využívá, ale otázka je tím, zda teda obyvateli měst, jestli ten část využije, předpokládám, že ano, ale samozřejmě to jo, a část je tam víceméně využívána pro uskladnění pro nějaké firmy, to jsou buď havarovaná auta nebo nová auta, jeden čas tam byly nějaké nový auta, to znamená, že to muselo být nějakých prodejců, jo, takže to není využíváno plně k parkování. Dobře, já jako nerozporuji tady tohleto, říkám, pan Sedláček si přeje vyjádřit, ale já bych totiž chtěl postup, nebo možná se vracíme k tomu, takže já dám si jako Sedláčku. Já se to pokusím jenom doplnit, pan starosta dobře říkal, že my jsme se, tuším to bylo v roce 2010, zabývali, protože těch parkovišť pronajatých, nebo těch parkovacích ploch pronajatých na území městské části je několik. My jsme nebyli z toho času u toho, kdy se uzavírali nějaké ty nájemní smlouvy, nicméně v tom roce 2010 jsme mohli ovlivnit to, že by se mohli odejmout ty nájmy, ale to se týkalo lokalit Potrhova. Tam, kde je to bývalé Casino Abbas, LPG a tak dále. Tak tam ty lokality jsme mohli svým způsobem ovlivnit v tom roce 2010, když se rozhodovali o tom, zdali prodlouží se ty nájemní smlouvy nebo ne. Tady v této lokalitě konkrétně je ten nájemní vztah dlouhodobější. Samozřejmě my si to prověřit můžeme, prověříme si to znova, protože teď z hlavy vám hnedka nedokážu říct, do kdy tam ta nájemní smlouva je a za jakých podmínek, čili to si prověříme, ale v této lokalitě jsme s tím bohužel teda nemohli zatím v tuto dobu nic dělat. Jenom chci doplnit, všechno, co tady na to se budete ptát, tak my samozřejmě to zpracujeme. To, co se týká samozřejmě městské části, třeba konkrétně ta nájemní smlouva, a ty výstupy, ty vlastně zásadní otázky, které budou položeny, tak budou zpracovány a budou vyvěšeny na webových stránkách radnice. Takže v podstatě to, že říkáme, že se tím budeme zabývat, tak najdete tu kontrolu v tom, že nejdřív tam se objeví vůbec ta dnešní diskuze, co bylo, jaké byly ty hlavní dotazy. Samozřejmě na webových stránkách radnice je možno i pod těmito články diskutovat, takže může se tam objevit klidně další dotaz. A následně bychom chtěli ty jednotlivé body, které tady zazní, tak se s nimi postupně vypořádat. To znamená, prověříme tu nájemní smlouvu, prověříme i tu situaci a pokud bude většinová vůle, protože nájemní smlouvy schvaluje Rada městské části, pokud bude většinová vůle, tak se zruší. Je tam příjem roční zhruba 90 nebo 120 tisíc, takže myslím si, že vzhledem k tomu budování těch parkovišť to není tak zásadní. Ty smlouvy vznikaly v době, kdy tyto ústavné parkoviště nebyly plně využívány, co se týká třeba lokality právě Podruhova, to znamená ulice Elplova, tak nejsou využívány doposud, takže nějaké ostatní aspoň některé mají. Nicméně, prověříme, bude to v zápise z této zkusky a zkusíme tam nalézt to řešení, které by mohlo tedy spočívat v tom, že pokud to bude možné, nájemní smlouvu anonymizujeme a zveřejníme také, samozřejmě není v tom problém. Takže pokud tam nebudou žádné legislativní problémy a z vaší strany skutečně bude ten požadavek, že se domníváte, že to ulehčí té dopravě,
výrazným způsobem a že budete mít kde zaparkovat. Nevidím problém, proč nevíc stříc požadavku občanů. Tak, ale teď bych předal slovo. A že díky tomu bude radnice mít k dispozici 1/3 parkovacích míst za to závod. Existuje taková dohoda nebo ne? Nebo se to tak znovu opakuji, já jsem aktivně v politice až od roku 2010, takže buď to se musím zeptat paní Hucové, která má na starosti pozemky, ale kývá, že neví, anebo tedy předat slovo bývalému starostovi, nyní místo starostovi panu Jeníčkinovi, ale nevím, jestli ty doby nebyly stavěny ještě dřív. Prosím, Jiří, máš slovo. Já jsem paní nepochopil, o čem mluvíte. Existují nové domy a je parkoviště. Které konkrétně? Na Mulatě. Jsou domy, které byly postaveny na pozemcích, které vlastnila rodina Belkredy, která je prodala za účelem bytové výstavby. Neexistuje žádná taková dohoda. Ale parkovací místa byla vybudována za finanční prostředky těch lidí, kteří tam bydlí, že oni prakticky to museli sami zaplatit. Nikdo jim na to nic nedal ani nepřispěl. Jo, takže to je jejich soukromý majetek. Jenom ještě hodně krátce, samozřejmě jediné, co já mohu teďka zpětně udělat, podívám se do archivu na kolovační rozhodnutí, ale tam si s tím jediné, kolik je tam parkovacích stání, ať už v tom bytovém domě, kolik je venku a jestli to odpovídá požadavkům tehdejší legislativy. Jestli taková dohoda byla a pokud z toho neexistuje právě písemný záznam nebo audiovizuální záznam, který my se snažíme pořizovat, aby jsme se nevyhýbali z odpovědnosti a přesně tady těmto slovům, které byly dané, tak to v tuto chvíli nemůžu posoudit. Tam je potřeba, bohužel, je to bohužel tak a je to smutné, že s těmi politiky, kteří to slíbili, asi končili i ten slib. A otázkou, jakým způsobem tento slib byl myšlen. Nevím, nedokážu posoudit. Nicméně poznamenal jsem si to určitě, se podívám do kolovačního rozhodnutí, musíme dopočítat, jestli to vůbec mohlo být možné. Tam samozřejmě, kdyby oni to udělali, že to není to tak jednoduché, podívám se do toho kolovačního rozhodnutí. Já se hned vám dám slovo, já bych jenom poprosil, aby tady zapadl ten první příspěvek. Týká se to v podstatě pořádku, respektive nepořádku při té ulici. Je to úklid sněhu v noci na parkovišti. Dále opět jde zřejmě ze stovace skutrem a parkování kamionu na ulici Novolišenské. Já myslím, chce odpovídat pan Medvěd nebo pana? Dobře. Děkuju. Takže já bych paní odpověděl tady asi v tom smyslu. Zákon nám říká, že co vyloženě není zakázáno, tak v podstatě my nemůžeme nějakým způsobem to sankcionovat takové jednání, takže není mi znám nějaké zákonné ustanovení, které by to zakazovalo těch kamionů tam stát. Co se týče toho úklidu sněhu, tak do nedávné doby v podstatě nebylo úplně upřesněno, co to je takzvaný noční klid. A podle nálezu ústavního soudu se za to považovala doba od 22.00 do 6.00 ráno. Podle tady tohoto nálezu se postupovalo a v současné době to bylo novelizováno i v zákoně o přestupcích. Takže my se tady o tu dobu můžeme už i zákonným způsobem nějakým způsobem opřít. Nevidím důvod, pokud budete mít právě tady v tuto dobu problém s nějakým konkrétním člověkem, abyste nezavolali městské policie. Ale musím vás upozornit, že v takovém případě to důkazní břemeno bude na vaší straně, to znamená, vy budete muset nějakým způsobem prokázat, že ta osoba ten noční klid skutečně nějakým způsobem ruší nad nějakou vlastnou mez. No, to byste se divila, to právě, že problémem může být. Volali několik.
vy jste řekli, že tam nemají parkovat. Takže bylo půl roku, oni tam neparkovali. A teďka to, jo, pardon, na revieru máme non-stop službu 24 hodin. Můžete kdykoliv zavolat na linku 156. To my víme. No na co se teda ptáte? No nic, jsme tam volali. Zavoláte na linku 156, když přijedeme, když jste povinni prověřit každé poznání. Dobře, tak já to zkusím zhrnout velice, zkusím mluvit nahlas, takže úklid sněhu, opírá se to o zákonnou normu, že od 10 hodin večer do 6 hodin do rána, pokud někdo takového něco dělá, doporučuji si vzít mobil, nafilmovat, což bude asi lepší, aby se dokázalo i to, že tam ten hluk působí, protože to je to důkazní břemeno, které na vás bude. A zavolat městskou policii. Městská policie toto bude v rámci zákona pokutovat. Co se týká kamionů, tak v tuto chvíli byla odpověď pana Menšíka jednoznačná. Bohužel zákon o silnicích, zákon o silničním provozu to neupravuje a pokud je zachována průjezdní šířka 4,5 metru zhruba, tak v podstatě není co pokutovat. V tuto chvíli není co pokutovat a když zavoláte městskou policii, tak se na ten kamion může přijít podívat, změří si, že komunikace je širší než 4,5 metru a odjede, protože zákon neumožňuje dávat pokuty. Co se týká opilých lidí, platí to, co bylo řečeno o úklidu sněhu, to znamená, pokud něco takového je, doporučuji, tam nemusíte samozřejmě nějaké důkazní břemeno, i když by to bylo lepší, ale pokud něco takového je, okamžitě volat. Městská policie disponuje motorizovanou hlídkou, která podle mých zkušeností je na místě zhruba do 5 až 10 minut, záleží, kde zrovna operuje. Ale skutečně městská policie musí tyto úkoly plnit, musí to dělat, takže doporučuji v těchto otázkách okamžitě obratem, ať už městskou nebo státní policii. Tak, já se hrozně omlouvám, ale utekla mě paní, co se chtěla ptát, tak má někdo další? Prosím. Můžu teda si to jenom koupil, tak stání na Volišenské, podle na té hlavní silnice, na to třeba dovolené. No tam jde o to, že vy nesmíte stát v místě, kde by nezůstal 3 metry pro každý směr jízdy volný pruh. Jo, takže když si to vezmeme po obvodu, tak tam stát může. Jo, když to vidíme tady, by se navalovaly čáry k té hranici, aby tam bylo podélný stání, tak se získali další volné parkovací místa. Kdyby se to hodilo po celém obvodu, včetně, dejme tomu i té Novolišenské, to se kdysi o tom taky uvažovalo, tak je spousta nových parkovacích míst. No, ale z druhé strany říkám, nemůžeme řešit jedno vozidlo za to, že nesplňuje ty podmínky, jo, to je uvedené. Já se ptám, jestli pokud by se to bude s autorem, ti řidiči se na to v podstatě ničeho nedopustí. Protože, jak říkám, paragraf 25 zákona 360 nám říká, že při zastavení musí být 3 metry pro oba dva směry, pokud se nejedná o zastavení, ale o stání, tak 3 metry pro každý směr. Já myslím, že ta otázka je trochu jiná. Zeptám se tedy za pána, pokud to bude namalováno parkování pro osobní auta, chápu to správně, tak tam nemůže stát kamion. Nebo může stát kamion a zabírat několik parkovacích stání, já nevím. Já se ptám tedy městské policie. Ne, tak tam takže máte pravdu, bylo by to zkušené. Ne, paní, už to konkretizujete konkrétní dopravní značkou. Ano, už to situace, z obecné opravy byste to zkonkretizovali, jo? Takhle případně už. Řekněme si, teďka před tím, před tou volákou, co tady vidíte, tak stojí do té zatáčky, stojí od toho. Problém to není, tak jasný, když se to stojí, hodila se značka na začátek, jak tam budu stát a tam další vlastně parkovací místo. Určitě je pravda. Ano, to je pravda. I pan místo starosta se k tomu chce vyjádřit, ale problém to není, ale předám slovo. Já se to pokusím vrátit na nějakou pozitivnější vlnu, která tady byla před chvilkou. My už na to pracujeme, my už jsme v kontaktu s panem inženýrem Bělkem, což je vedoucí odboru dopravy na magistrátu města Brna. A je plán vlastně na úpravu veškerých čtyřproudých komunikací, které jsou kolem celé Lišně,
někde mají vzniknout cyklopruhy, někde mají vzniknout právě tam, kde se domníváme, že by to lidé využívali k parkování, že to není příliš daleko, že vidí na to své auto a tak dále, tak mají právě vzniknout vyhrazená parkování. Takže pracuje se na tom, ale ten proces celý je poměrně zdlouhavý, vyjadřuje se k tomu spoustu orgánů, ale máme to v plánu. Dovolím ukázat tu není problematickou oblast, kde by k tomu zúžení mělo dojít, ale prosím, teď já jsem o tom nechtěl mluvit právě z jednoho prostého důvodu, že to nezáleží přímo na nás, musíme jednat právě s odborem dopravy, který pak spadá pod magistrát a ty jednání jsou vždycky složitější. To zúžení, které je není problematické, je v podstatě tady od konečné Jírova, kde by došlo, nebo může pokračovat i zúžení, které je již u té křižovatky, a mohlo naprosto klidně pokračovat až tady v krajské silnici Jirovnická. Určitě víte, že tady v tomto bodě už zúžení je, je to vlastně kvůli přechodu poliklinice a jak řekl pan Sedláček, pracuje se na tom, nicméně ono to někdy vypadá, jak kdyby se člověk neustále vymlouval, že se na něčem pracuje, ale ono se k tomu vyhazuje poměrně hodně orgánů státní správy, které hodně samospráva nemá v kompetenci, ať už od policie ČR, nebo úplně paradoxně EO a další, takže to většinou trvá, je to běh zhruba na rok a půl. Ale v plánu to je a naše dopravní komise, ta místní, se tím několikrát už zabývala a někdy z toho nevypadá tak jednoznačně. Mají pocit, že tam vznikne špunt, jakoby se tím zúžením, že dojde k snížení té nějaké dopravní obslužnosti. Ale odstranili by se tím ty kamiony, co tady bylo řečeno. Já se jenom zeptám, jestli je k tomu už nějaký projekt? Takže myslím si, že to je další věc. Pokud ten projekt existuje, tak my se ho musíme zajistit a zveřejníme ho také na webových stránkách, abyste se na něj mohli podívat, případně se s ním seznámit, případně se vyjádřit. Tak, ptám se? Ptáte se vy? Jo. Já jsem ještě dotaz k tomu parkovišti, které tam je pro najaté. To parkoviště není úplně. Když se podíváte na ten obrázek, tak tam probuje nějaká zkrátka aut, starý nebo jízdný. Když to přibližte ještě, když se kdo krásně vidět. Takže to, když se vyklidilo a půlka parkoviště se používala a půlka se pronajímala, tak máte ušetřených těch 23 míst, které tam přiděláte. A máte ušetřených milion. Budeme dělat 50 míst, ale my jsme se o tom bavili. Ne, počkejte, jednoduše, já myslím, že my jsme se tady domluvili na nějakém postupu a pokud tam nebude žádný legislativní problém nebo právní, tak já se tomu absolutně nebráním. Jo, že varianta i půlka parkoviště. Určitě není problém, já si myslím, že ty vraky nemusí stávat věc. Jinak tady upozorňuji, že tohle je pořizované o prázdninách, takže ta doprava nám působí daleko klidněji. Že asi pro nic nevytrhne. Je to přesně tak, jak řekl. Já vím, ale zase jako vzhledem těm investicím na ty parkoviště, říkáte, že jedno parkovací místo stojí kolik? 20 ještě. No, to jsou tři. No, přesně tak, proto já to vůbec nerozpovím. Prosím, pán vzadu. Já jsem chtěl v souvislosti se vrátit, jak jste mluvili o těch hřištích, tak nevím, jestli je na to teďka teda hodný čas. Na cokoliv. Není až se tak nějak extra potřeba, ale spíš mám prostě takový dojem, že vycházím z nějaké koncepce nevěřitelné, abych viděl, že největší problém těch hřiští je to, že ty hřiště jsou strašně blízko aut. A tam není žádná prostě jakoby zábrana, nebo já nevím, výsadba, věřu učiním ho kouce, věřu ničeho, to znamená, tam my tam teďka parkovacíma místama máme přivést jakoby větší dopravu. Protože víc auta bude parkovat, víc auta bude rovnicky zajíždět. A v té chvíli tam mezi těma autama velmi často se stává, že prostě proletí míč a za nima nic. Jo, a to je žádná prostě zábrana, to jsou nic. A to jsem tak slyšel, že jsem se bavil o tom, že jsme myslím, já nevím, pět velkých stromů spíš na to palubu vedle, ale nic jsem neslyšel o nějakých prostě přitom, než nějaká... Slyšel, jo.
vám už do toho, já jsem se k tomu už vyjadřoval, ale řeknu znova ještě, ano, právě v této lokalitě, právě na základě té koncepce, kterou my doopravdy máme, je, že tady musí právě přijít oplocení, že tady je bezprostřední kontakt s automobilovou dopravou a je potřeba, ať už kvůli míčům, ale zejména kvůli tomu, že dítě by tam mohlo vběhnout a tak dále, čili tady konkrétně na Molákově má přijít oplocení, nedostatek stínu, to znamená nějaká dosadba ještě stromů se plánuje, jak to bude k tomu hřišti, aby nebyly přes léto přímo na přímořsnici. A chybějící lavičky a ještě nějaké odpadkové koše. Jo, takže to jsou konkrétní věci, které nás čekají letos na Molákové, takže určitě ano. To bude takové to oplocení letivé, nebo co je tam oplocení je zamýšleno v tuto chvíli především, co se týče těch dětských hřišť, to znamená takový ten, nemusí být přímo dřevěný, to ještě konkrétní projekt na to zpracován není, ale prostě nižší tým oplocení. Co se týče těch dvou sportovišť, tam, jak jsem říkal, tam v současné době úplná představa na to oplocení není, a to zejména z toho důvodu, jak jsem říkal, že pokud by se podařilo zrealizovat zejména ten projekt v té Lišinské rokli, tak bychom se snažili tu mládež koncentrovat spíše než do prostředí mezi panelovými domy, protože jedna věc je potom taky provoz toho samotného hřiště. Tam je neuvěřitelný hluk, bouchání od balónu, křík, různé povyky a tak dále. Čili bychom to rádi spíš směrovali do oblasti té rokle, kde přece jenom by to tolik nevadilo. V případě, že by rokle nedopadla, že bychom to z nějakých důvodů nedokázali realizovat nebo nemohli realizovat, tak samozřejmě uvažujeme o tom, že by se na jedné z těch ploch budovalo multifunkční hřiště typu, nevím, jestli víte, na Elplové, tam je to vysoké oplocení, drátěné, nad tím ještě ta síť záchytná pro ty balóny. Ale v současné době tohle v plánu ještě úplně není. Ale jestli to správně chápu, vám šlo především o to sportoviště. No, jako mi šlo hlavně o to sportoviště, tam si myslím, že je to největší riziko. Já jsem si to napsal. Souhlasím, já myslím, že pan místostarosta Sedláček o tom bude ještě vážně přemýšlet. Budu určitě, ale jenom ještě to úplně teda upřesním tu informaci. V případě, že by se nám podařilo zrealizovat ten projekt v té rokli, tak to vrchní sportoviště je plánováno taky na přeměnu na parkoviště. Jo. Aspoň takhle je to plánováno v projektu regenerace sídliště, který je z roku 2006 nebo 2008, jestli se nepletu, 2006. A tam je plánováno, že to vrchní sportoviště by se přeměnilo taky na parkoviště. My jsme tak daleko v těch úvahách jakoby ještě nedošli, jo? Tak daleko ještě nejsme, takže nevíme, jestli ano, jestli je to dobře, není to dobře, zase je to možná taky otázkou nějakých diskuzí, že jo, s obyvateli té ulice, takže tak daleko ještě nejsme, jo? Ale já jenom z rozpočtových možností, my dneska nedokážeme, nemáme takové rozpočtové možnosti, aby jsme dokázali na té Molákové to spodní sportoviště udělat na takové úrovni, jako třeba na té Elplové. To my prostě dneska nedokážeme. Tady jsme nemohli využít žádné dotační tituly nebo grantové tituly a rozpočet městské části je bohužel taky celkem omezený. Ale zamýšlet, jak říkal pan starosta, se nad tím určitě budu. Nevím, jestli by to mohla výsadba třeba živého keře podél té hrany, aspoň toho hřiště. To si myslím, že za minimální náklady celkem realizovatelné. Já se setkávám s dvěma typy podnětů. Jsou lidé, kteří chodí a říkají, nesekejte nám tu trávu, my chceme trošku mít přirozenější tu zeleň, nechte nám tu povyrůst a tak dále. A pak je prostě druhá skupinka obyvatel, a to jsou zase lidé, že mají alergie, že je to trápí a že musíme to sekat prostě furt dokola, pravidelně starat se o to. A
vždycky, když přemýšlím nad tím, jak z toho vyjít, tak nějak, aby se uspokojilo teda co nejvíc občanů, tak se přiznám, že bohužel musím dát přednost té skupině, kterou to ohrožuje nějakým způsobem, dejme tomu i na zdraví a tak dále. Stejně tak se přistupuje třeba ohledně zimní údržby, kdy mě také lidé volají, ať nepoužíváme sůl, že to ničí boty a že to ničí trávníky a tak dále. Na druhou stranu já si prostě nemůžu dovolit to nechat jen tak, aby si potom na 80 letá paní zlomila nohu. Takže je to něco podobného, nevím. Ale jako, čím víc udržovaný prostředí, tím víc lidí trpí potom na ty alergie. Jo, to je prostě takový začarovaný kruh. Já se domnívám, že máte... Věřte mi, že matka, která má dítě alergika a on se mu začne skutečně alergickou reakci nějakým způsobem dusit, tak na té radnici je daleko spíš, než když umývám tak. Skutečně tohle to není jednoduchá oblast a pokud chcete víc informací, pan Sedláček, jestli za ním staví, já vám klidně ukáže i ty e-maily, skutečně ty... Ono tady v tomto platí víc než jde jinde, že není člověk ten, aby se zavděčil lidem všem. Takže ale určitě pan Sedláček vám je, bude k dispozici v úřední den, kdykoliv. Prosím. Já jsem mladé 23 a já se chci takové vrátit, protože jsem vám chtěla nějakou matku. Tak se mi jedná konkrétně, kdyby byl vypadat s parkováním v tom pravém rohu. Jo, vlastně já to nevím, jestli tam přišel kam. Je tam vlastně parkoviště, ono to je ono, zajímí se ještě k novému bytovému komplexu, tam mám terénu garáž. Já se chci zeptat, počítáte i tam s těmi parkovacími místy, případně se rozšíření parkoviště, protože teď v současné době je to dost zásadní problém. Tam parkují, za to jsou plný, je to parkoviště a parkují auta i uprostřed. Já se zeptám směru do kastra na policii teď. Tam je dopravní značka mimo firmy Sosnovský, jestli si dobře vzpomínám. No, jo, tam parkují auta, takže je to dobré vzpomínací, nového bytového domu a za druhý, když tam stojíte, tam jsou vlastně ty kolmo postavené auta, takže chcete vyjet a postaví se vám tam auta, protože tak nevyjede, pokud má, nemá to nějaké malé auto. Je tam, je to pomalu, den co den, co je si tam udělá prohubení, myslím, že pan Benčík odpoví tedy na tu otázku, jestli tam můžou parkovat, a já potom na to první. Takže pokud je tam otázka, že nemůžu parkoviště oficiální, tak nemůže stát, protože takzvaně stojíte v druhé řadě a skutečně brání ve výjezdu těch vozidel. My víte, že ta situace tam není jako vůbec dobrá. Ne, že bychom tam jezdili jako obden, ale snažíme se tam jako na to zapálení taky je a snažíme se to tam řešit, ale to je v podstatě, bych vám řekl, to je prostě problém celé té výšky. Proč bychom měli pokutovat rovnou? Protože potom bychom museli pokutovat i ostatní vozidla, která špatně parkují. To bychom se mohli bavit o celé té Molákové, kde je tady dopravní značka zákaz Já myslím, že tomu rozumím. Na druhou stranu nevidím jediný důvod. Myslím si, že pokud tohleto někoho pálí, já bych vám řekl jeden špatný příklad. Máme tady jednoho člověka, který bydlí na ulici Konrádova. Mají tam jednoho důsledného občana, který volá policii každý den. Na ulici Konrádova skutečně už není auto, které by si dovolilo zaparkovat na chodníku. Takže ono to není, jakoby tu zodpovědnost přece máme my všichni, které v té Líši bydlíme. Jo, stejně tak, jako tam může samozřejmě jet policie, tak můžete zavolat. Já znám ale i ty výstupy, kdy ten člověk přijde a ptá se, a kde mám tedy parkovat? Proč nezajistíte parkovací? A ono se otočí jak proti té policii, tak proti té samosprávě.
Takže možná to bude vypadat jako trošku alibismus, ale když tam ten nedostatek je, tak okamžitě volejte městskou policii. Od toho městská policie je, aby řešila konkrétní problémy občanů, ale asi není úplně korektní, abyste po nich chtěli, aby předjímali. Ale skutečně, jako oni neposkytnou informace o tom, kdo volá, oni nesmí, takže stačí zavolat a problém bude řešen. My takových míst máme desítky. Takových míst, o kterých vy mluvíte, máme desítky ve třech rajonech, kde jezdíme. Vinohrady, Židenice, Líše. Já to chápu, já přijde tu vrací na Židenici, tenhle problém bude řešit, konkrétně s tím městským místem. Protože tam parkují i auta před ten, který lidí, kteří jdou na polikliniku nebo kamkoliv jinak. To nejsou auta jenom těch celých ústaví. Rozumím, trošku jste mi i pomohla, takže se posuneme k poliklinice. Ale vám neuteču úplně. Ne, pro tuto chvíli, protože samozřejmě nemáme blížší jednu ulici, máme jich tady 123, tak skutečně se musíme zabývat plošně tím sídlištěm a řeknu vám tady dvě věci. Projekt regenerace sídliště, na který v roce 2006 byl zpracován, bohužel už se nestihl požádat o evropské peníze, proto nebyl realizován. Tak počítá s tím, že tady v této lokalitě má vzniknout v podstatě obdobné parkoviště tohoto charakteru, v celé té ploše. Ale v tuto chvíli musím říct, že není jakoby stavební povolení, není územní rozhodnutí a je to velmi dlouhá cesta. Co se týká polikliniky Horníkova. Poliklinika Horníkova v tuto chvíli bude vybudováno, mělo by to být hotové do prázdnin. Do prázdnin tady bude 44 nových parkovacích míst. Je počítáno s tím, ale to je výhledové, to skutečně nebude tento rok, ale myslím si, že by se to ještě stihnout do toho roku 2014. Tady parkovací místa, které budou sloužit poliklinice. Tady bohužel jenom jeden poměrně zásadní problém, tam bude skutečně zhruba 5 inženýrských sítí. To znamená internet, telekom, nízké napětí, vysoké napětí, kanalizace, plyn. Což celkem hodně prodražuje právě tyto stavby. Takže i ta poliklinika je řešena, doufám, že právě pomůže svým způsobem odlehčit tu oblast, nebo to, jak říkáte, že někdo parkuje, když je na polikliniku, že parkuje tady a jde na polikliniku. Mělo by to odlehčit tady toto. Takže to je tady k tomuhle, tam asi bohužel víc vám tuto chvíli nemůžu nabídnout, protože bych sliboval něco, co ani nemám promyšlené nebo nemůžu dotáhnout. Já se odlovám hned, prosím. Pana Kuse, referenta dopravy. Co se týká šikmých stání, zásadně proti tomu policie... Na městské. No důležitě je státní. No státní policie, ano, policie ČR, která schvaluje veškeré dopravní nadšení a vyjadřuje se k těmto stavbám, bez jejich schválení vlastně to nelze realizovat. Takže ona vyžaduje buď to podélný nebo kolmý stání. Všichni stání z různých důvodů prostě nejsou vhodný. A to je ať z šířkového uspořádání té stávající komunikace a dalších věcí. Jo. Takže prostě v tuto chvíli kolmý nebo maximálně podélný stání. Ale to je? Na tom parkovišti. To je 23, jo. Ale tam jsou, to je uvažování, bo je to všechno nalajnované jako kolmý stán. No to je to, co vám říkám, ale to je dopravní, ten nový dopravní značení. Tím se vám vyjádří zase policie. A bez jejich schválení to nelze realizovat. To znamená, pokud mi to neschválí. A pokud by se tam mají udělala šikmý, tak prostorově ani jako víc auta nedostanete. Já vám rozumím, jako, že to není průjezdný dál, ale prostě neschválí mě to policie. Prostě no, ale to je policie, než to je, tam je kontakt.
Takže je tady, já jsem si, jo, vidím to, tady to má to načarování, ne? Jsou tam všichni. Nevím, kdo to načaroval, ale já vám ukážu projekt, kde to má být on. Dobře, my si pana Kouse... My se s panem Kousem pokusíme domluvit, proč říkám, pokusíme domluvit. Pan Kous je sice zaměstnancem úřadu městské části, nicméně jeho výkon nespočívá ve výkonu samosprávy, to znamená nepodléhá v podstatě v tomto požadavku samosprávy podléhá pouze a jenom zákonu, v jeho případě stavebnímu a silničnímu. Takže tam mu těžko můžeme nařizovat, ale on se určitě vynasnaží. Také jsme si to napsali, zjistíme ten stav, jak je na té hotmanové, případně pan Kus zajistí informaci od policie České republiky, jak by se případné změně stavělo. Děkuji. Tak, prosím. Musíte se podívat do územního plánu, je to smíšená plocha obchodní, to znamená, že tam jsou přípustné stavby, ať už obchod nebo služby. Je to v nějakém poměru, který vyjadřuje, když tady klepnu SO, to znamená, že tady se vám píše, že to je smíšené plochy, jsou určitě převážně umístění obchodní výrobky provozené. Pokud se s nimi domluvíte, pokud tam splníte všechny podmínky zákona, tak tam může být obchod. Je tam ještě přípustné nějaké, přípustné jsou... Hlavní zemění naše. A tím, jakoby, že to je dané tedy do této smíšené obchodní plochy, tak ta hodnota pozemku je výrazně vyšší, než kdyby to byla třeba zelen. A to samozřejmě určitě znáte takové ty kauzy, kde se změňovaly územní plány, tak v podstatě pro ně by bylo teďka nevýhodné, kdyby klidně na zeleň, protože zeleň má hodnotu asi 300 Kč, zatímco smíšená obchodní má hodnotu v této lokalitě asi 2,5 tisíce za metr. Takže tohle je to území s tím, že tam stávala kdysi při výstavbě sídliště nějaká snad jídelna, pak nějaký obchod, ale v tuto chvíli tam zbyly jenom panely. No, jestli si to dobře dokonce pamatuju, tak myslím, ještě na podzim byla taková obrovská kupa hlíny zarostla, co si to dobře uvědomuji, co jsme nechali odstraňovat, ale i to vyvolalo nějaké náklady, které jsme teda charakterizovalo, že to je pro veřejný účel a veřejný zájem. Nicméně na to odstranění těch panelů to vyloženě musí rodina bankrety, to už je nákladově velmi náročné. Já jsem se jenom teďka ověřoval, že skutečně nikdo nařídit nemůže. Víte, panel je trošku komplikovaný, já to tady pokusím stavaři, jak to ví. Panel je považován za nebezpečný odpad a je to poměrně nákladná záležitost likvidovat. Nicméně za sebe já se pokusím spojit s rodinou Belkrediu a zkusím se s nima domluvit, ale říkám, bude hodně záležet na jejich vstřícnosti. Myslím si, že minimálně toho. Určitě pan napsal si to jako jeden svůj. Prosím, pan Kuček. Tak úplně jednoduché.
městská část pro Mišek patří asi ke třem městským částem, které mají kamerový systém. Jedna kamera, bohužel, tady toto systému stojí zhruba 1 korun, což vůbec nespochybňuje jejich účelnost. Nicméně Brno, město Brno nemá jasnou koncepci, kdo tyto kamery může spravovat. V tuto chvíli se řeší, jestli to bude spravovat dopravní podnik, respektive technické sítě, nebo městská policie. Bylo řečeno, že to bude dělat městská policie. Nicméně dohledové středisko v podstatě neexistuje. No, ale teď aktuálně došlo ke změně, takže já si myslím, že to zodpoví v tuto chvíli pan Menší. Prosím vás, já nemám úplně přesné informace, ale myslím si, že mám dobrou zprávu. Jak jsme byli informováni, tak to dohledové středisko funguje. V podstatě v počátcích rozbíhá se a bylo nám přislíbeno, že i nefunkční kamery policie České republiky budou postupně zprovozňovány a ta situace se bude lepšit. Jo? Víc v tuto chvíli se nedá říct, ale ten kamerový systém se bude obnovovat. Jo? S tím, že my jsme minulý rok zhruba v únoru byli vyzváni městem Brnem, aby jsme doplnili seznam ulic, které bychom chtěli monitorovat nově. A Líšeň tam má, myslím, nějakých 14 neuvěřitelné číslo lokalit a je otázka tady, jestli budeme zařazeni. Nicméně tady v tomto směru se snažíme vyvíjet iniciativu a samozřejmě tady předseda bezpečnostní komise by mohl říct, že sám inicioval návrh na umístění a dokonce souhlas vlastníků domů na tady Rotrekové, kde je nachystaný souhlas všechno a stačí to jenom osadit. Musí být vždycky se souhlasem vlastníka, ale ty iniciativy jsou a skutečně jenom ta nejasnost, která teďka, jak slyším, už je odstraněná, kdo bude platit, tak ne, není odstraněná pan Sebáč. Tady krátce doplním, ona teďka asi poslední rok a půl se doopravdy hrozně zvažovalo monitoring, jakým způsobem bude probíhat monitoring těch stávajících kamer, které na území městské části celého Brna jsou. Trvalo to dlouho, vzniklo nové dohledové centrum na brněnských komunikacích, na Reneské. A teď je v současné době od město řeší otázku, jakým způsobem právě bude koncepce rozvoje toho kamerového systému. Zdali si to budou hradit městské části ty kamery s tím, že budou mít možnost se připojit na ten centrální dohled a bude to monitorováno, nebo zdali město Brno bude mít nějakou ucelenou koncepci a bude ve vlastní režii rozvíjet ten dohledový systém. A to v současné době ještě dořešeno není. Ale je to na nějaké dobré cestě, rok a půl, dokonce jsme byli přímo za pana primátorem kvůli této věci, řeší se to, ale doufám, že ústav brzo to nějakým způsobem už bude. Nicméně celkově ta situace mně přijde, jak se zhoršuje sociální situace v celé zemi, tak se to přímo projevuje na zvýšení kriminality, krádeže aut, vykrádání rodinných domů, olupování a tak dále. Nevěřím tomu, že ten kamerový systém bude spásný, že nám v tomto přijme nějaké dokonalé řešení. Je to vlastně jenom o nás, o lidech, jak se k sobě navzájem chováme a to pokud se nezlepší, tak prostě furt se bude stávat, že vás někde někde přepadne. Tak doufujeme, že ne. Sebáček se v tuto chvíli píše modřiny, tedy já si to píšu, abych to připomněl. Pošleme tam samozřejmě, my máme nějaké smluvní zahradnictví, on to prověří a pokud tam bude potřeba zdravotní prořez, tak se to zrealizuje. Tak si možná jenom dovolím připomenout, máme tady pana ředitele správy majetku Líše, možná i nějaký dotaz, pokud chcete tímto směrem. Já jsem se rád zeptat, jestli se budou, nebo jak to je do budoucna s odkupem bytu na Molákové, jestli se budou odkupovat rozhodně vlastnictví, nebo ne? Já to ale myslím, že jsem se dívala, tak nejsme. Tak.
A úplně tady tyhle to nebude aktivní spát. Hnedka Jirka, který je zástupce pravice, vystoupí v tuší s čím, nebudou předmíhat. Nemám problém s privatizací, mám problém s jejími pravidly. To je celé, takže privatizovat klidně můžeme. Město navíc, město nebo městská část Broliši nevlastní jediný byt, vlastně to město Brno, který je prodejce. To, co je problémem z podstaty věci, je ten, že příjmem městské části je 10% z prodeje, 90% se nechá město Brno, což jistým způsobem umenšuje naši motivaci. A poslední věc je, že poslední prodeje, a to je myslím pro všechny velmi potřeba zdůraznit, že poslední prodeje, které byly realizovány v roce 2008-2009, tak jenom aby nevznikly falešné představy, tak ty prodeje byly, ty byty byly zhruba od 700 do 900 tisíc. Tyto pravidla se mění a vyvíjí se s legislativou. Vyvíjí se to tak, že v podstatě pokud prodáte majetek pod cenou, tak vám nejenom hrozí trestní stíhání při porušení správy cizího majetku, ale řeší to právě i Evropská unie, která říká, že podpora jakýmkoliv družstvům, které byly podporovány, nesmí být vyšší než 200 000 euro, což představuje v našem případě asi 5 milionů korun, kterou může být jakýkoliv subjekt, který vznikne subvencován, konkrétně tedy družstva v této oblasti. Dalším problémem, který ale nesouvisí s tím, je, že privatizace, tak jak byla zamýšlena v 90. letech, měla umožnit soukromé vlastnictví. Například poslední prodej panelového bloku v sídlišti městské části Krpoli, kde se prodalo 124 bytových jednotek, tak do 6 měsíců, a bylo to samozřejmě za těch podmínek, že se prodávaly za 800-700 tisíc, tak do 6 měsíců 67 bytových jednotek přešlo do jiných rukou. A nemyslím si, že v zájmu kteréhokoliv nebo kohokoliv, aby v podstatě de facto my jsme jenom pomohli někomu, aby v podstatě on dostal byt za 800 tisíc a obratem ho prodal. A teďka je problém, jakým způsobem tyto věci ošetřit. Takže pokud se ptáte na privatizaci, nemám s tím problém, ale je potřeba nastavit ty pravidla a jasně říct, jak by to mělo být. V Anglii probíhala privatizace v 50., 60., 70. letech. Pravidla byla jasná, bylo potřeba zvýhodnit ty, které tam bydlí nějakým způsobem. Tak se stanovil koeficient, že za každý obydlený rok, co tam člověk byl, dostal procento zvýhodnění. Toto nemůže udělat samospráva, toto musí udělat skutečně stát. Stát musí říct, ano, prodejte majetek, který v podstatě patřil státu, prodejte ho výrazně levněji. Vídeňský model, tam vidím, že pán má něco na srdci, velmi se usmívá. Vídeňský model je takový, že tam funguje průběžná privatizace. To znamená, že město Vídeň, který je zároveň zemí, staví bytové domy a kdokoliv si zažádá, může tento bytový fond odkoupit. Nicméně předchází tomu odhadní cena a platí se v podstatě 90% ceny nemovitosti. Takže skutečně jakoby ta debata teďka není vedena o tom celoměstský i celostátní, kde si OKD, případy jakoby Bakala, privatizace tohoto obrovského bytového fondu, není vedena v tom, jestli privatizovat či neprivatizovat, ale za jakých podmínek. To je asi debata, kterou tady bych nerad otvíral, protože je opravdu velmi, velmi komplikovaná. Ale věřím, že si přeje vystoupit pan Jeniště. No tak já jsem samozřejmě jaksi příznivce privatizace a z těch 2300 bytů, co máme, tak já bych klidně podpořil, abychom aspoň polovinu prodali. Pokud o něj budete mít zájem a pokud budete chtít si tyto byty koupit, o podmínkách se tady nemůžeme bavit, protože podmínky prodeje určuje město Brno a platí určitá pravidla, která jsou aktuální, najdete na webových stránkách brněnských, tam si můžete přečíst, za jakých podmínek město Brno v současné době ty byty prodává. Já myslím, že je to zatím poměrně velmi výhodné a prodávali se za prakticky třetinu tržní ceny ty byty. Prosím jenom vám doporučit jednu jedinou věc, předtím, než začnete jednat, a
ještě na městu. Ten konkrétní člověk se jmenuje náměstek Oliver Pospíšil a to bude úplně nejvhodnější, protože on má na starosti bytovou koncepci města Brna, má bytovou politiku na starosti, má pod sebou majetkoprávní odbor a bez toho, aniž by tam jste věděli, na čem jste, tak vám žádný právník nepomůže, protože pokud nebude schválena privatizace těchto bytů na městě Brně, tak stejně žádný právník nevynutí. Takže určitě se obejte město Brno a pana Olivera Pospíšila. Tak, prosím. Jestli se načítáme, se měli pomáhne dopravy, co dělá zajištěná obslužná pošty a spojí také na vinohrady. Určitě, takže tady trošku zase je tady vidět ta dvojkolejnost správy města Brna, která na jednu stranu jsou městské části, na druhou stranu je magistrát města Brna, kdy magistrát má daleko větší kompetence než město Brno. My jsme v podstatě byli jedinou městskou částí, která reagovala na změny v dopravě, a to tak, že naše zastupitelstvo přijalo usnesení, které bylo zasláno na dopravní podnik, respektive na firmu, která přistala změny v veřejné dopravě. Tam jsme říkali, že se změnami v podstatě nesouhlasíme, ale to, co považujeme za zásadní, je vyloučení z veřejné dopravy linky 405, která zajišťuje obslužnost pošty. Nicméně, že bychom počítali s tím, že bude nějaká silná reakce, my jsme nedostali ani žádnou odpověď. V tuto chvíli, pokud je mi známo, tak probíhá petice, která má 582 podpisů. Nicméně jednání z mého pohledu jsou z města Brna hrány poměrně silně do autu, protože samozřejmě petice není jenom v Líši, je to i v Hrdlicích, kde to se jmenuje petice, ale výzva, protože vedení města to uspořádalo jinou formou, ale teda městské části to uspořádalo jinou formou. A myslím si, že tam je problém v tom, že kdyby nějakým způsobem uhly bez řádných argumentů, tak museli tu dopravu vrátit do původního stavu. Ten nejsilnější argument, který je, tak skutečně říkáme, že není obsloužena pošta, že není obsloužena školka. A nicméně vyhodnocení bude probíhat údajně v měsíci březnu a tam bude rozhodovat Rada města Brna, se tím bude znovu zabývat. Potažmo zastupit, pokud by byl nějaký nesoulad, tak zastupitelstvo města Brna. Takže tam plné kompetence, plným vlastníkem a ten, kdo rozhoduje, tak je magistrát města Brna. My jsme v podstatě na to reagovali, řekli jsme, že s tím nesouhlasíme, byly i osobní schůzky samozřejmě s představiteli města Brna, nicméně oni nám neustále opakovali, že mají analýzu dopravy, že nebudou vozit vzduch že potřebují uspořit 48 milionů, takže se rozhodli jít touto cestou. Tady skutečně nevím, co víc dodat. A pan Sedláček, místostarosta, povede ještě některé jednání s panem náměstkem Kociánem, jsou dohodnutí na to. A myslím si, že ten tlak budeme vyvíjet, ale nakolik bude úspěšný, to nedokážu předjímat. Já jenom doplním, byl jsem za panem náměstkem Kociánem už dvakrát v posledním měsíci právě kvůli změnách v dopravě. Zatím jsem nepochodil, já si to opravdu vynucovat nějakým způsobem nemůžu. Jsem rád za tu aktivitu petice, která vznikla. O její už vzniku jsem viděl dopředu a bylo to konzultováno, takže je to taková víceméně navzájem se podporující akce. A další schůzka je právě plánovaná už s nějakými tými petičními archivy v ruce. Uvidíme, jestli to zavede nebo ne. Příslip je, že se to v měsíci březnu přehodnocovat nějakým způsobem bude, ale nedokážu vůbec říct, s jakým výsledkem. Na poště. Bylo tam vybráno místo, odbýváme pan místostarosta, aby byl tak laskav, že bude místo, chcete podepsat, takže on nese petiční návrh, kdo bude chtít, to nám ten místo, určitě se podepište. A jinak samozřejmě právě to kritické přístup, které považujeme za důležité, je možná, že ve spolupráci s poštou jsme se dohodli, že tam tuto petici umístíme a standardně se podepisuje tam. Tak, prosím. Ta pošta byla tenkrát zvolena, že to je lokalita, z důvodu Vinohrad a tak dále, jako centrum. Dneska ta lokalita je tak utažitá. Dokonce se snad uvažovala, že se ta pošta posune. Myslím si,
si, že ten vážný boj s MHD a vážný boj s MHD je jiné řešení, se posunula pokřeba jiná, ta prostě je tam úplně mimo. Já si mohl jsem byla zpravdělávně dokonání nějaký zabývací, protože tam je to, ale z a tam se nedostanete. A vždy opravdu u silnic, jo, nebo až podniku z Vlkové, který to je prostě... S tím naprosto souhlasím, nejenom úplně jednoduchá věc. Stejně tak jako nedokázal říct, že bude stát atomová energie nebo atomová elektrárna, tak státní podnik je pošta. Pošta má vlastní kritéria, má vlastní management. Tady tohleto prostě pošta neudělá, navíc musím říct, že je Jišínská pošta v podstatě se stává daleko centrálnější, nevím, jestli je to štěstí nebo neštěstí. Posouvá se tam balíková služba ze Slatiny, posouvá se tam balíková služba ze Židenic. V podstatě, když půjdete do druhého patra, tak tam... Ano, a to je... Já se osobně domnívám, že Česká pošta se nachází v tuto chvíli v takovém stavu, že se chystá její privatizace. Ale já to hodnotit nebudu, protože se vykupuje, sjednocuje pozemky, vykupují se od města, vykupují se další a další. To, jestli to bude dobře nebo špatně, nedokážu posoudit. Říká se tomu restrukturalizace, zefektivnění a pokud vím, tak po této akci nechodili asi měsíc noviny. Dokonce některé soukromé firmy, které se zabývají roznáškou, tak v tuto chvíli mají celkem žně, protože mimo jiné vím, že nechodí ani Lišínské noviny, které platíme poště a bohužel se také obracíme na jiného distributora. Je otázka, jestli je to záměr tento podnik znefunkčnit a možná je také důvodné, proč má stát takhle bokem, ale víc k tomu nedokážu říct. Tak máte dvě možnosti v tuto chvíli, podívejte se, v tuto chvíli, když jsme v roce 2010 nastoupili, tak od vzniku správy majetku Líše v roce 1998 bylo revitalizovaných 134 bytových jader, což je poměrně nízké číslo. V roce 2011 jsme se v koalici dohodli, že tento stav je neúnosný a že s tímto musíme něco dělat. V tuto chvíli bylo revitalizováno 150 bytových jader, toto tempo bude pokračovat, s tím, že možná důležitá informace pro vás je ta, že v tuto chvíli jednáme o tom, že by se zrychlilo tempo oprav, akorát problém je ten, že bychom rádi snížili cenu v rámci těchto oprav tím, že bychom chtěli revitalizovat ty bytová jádra po celý ploci. To znamená, že celý dům by se musel domluvit, to bude naše v podstatě podmínka, a opravilo by se to kompletně od prvního patra až do posledního, s tím, že se tam zvažuje nebo jsou úvahy, že by se zároveň v těchto bytech kompletně vyměnila elektroinstalace, která je také na hraně životnosti. Nicméně to, na čem já bych rád postavil tuto ideu, je idea dobrovolnosti. To znamená, že budu vyžadovat, nebo je to návrh, ale myslím si, že je solidní, abychom nepřinášeli tuto myšlenku, jako máte staré jádra, my vám to vyměníme i těm, kteří nechcou. Ne, já chci, aby jednotlivé domy, v tuto chvíli, tento rok, máme zhruba na 10 těchto kompletních oprav peníze, aby ten bytový dům se sám mezi sebou dohodl, řekl, my máme 90% podpisů a my to chceme. A v podstatě v tomhle pořadí, když přijde dům a řekne, mám 90 podpisů, tak my víme, že můžeme realizovat 8 až 10 těchto domů. A v podstatě v rámci podání by se to zrealizovalo. A je to záležitost odhadem kolem 3 měsíců. Takže... Já myslím, 3 měsíce by to trvalo. Jo, tak. To je zatím návrh. Co bude s těma, co už ty, jako kdyby teda se ten dům dobluvil, co bude s těma, co už ty jádra mají? Jakože že mají a už jí nebo pokud jí mají. Já jenom toho ještě, že já jsem rozhodně plně tomu, aby se to dělalo dlužníku. Kdo dluží, tak tomu si myslím, že by se to nemělo dělat. Takže to je samozřejmě asi problém, že to ještě podobné věci, tak to realizuje.
Stopačky jsou už kompletně revitalizované, jsou nové. To záleží na vás. Tam já si dovolím a poprosím o reakci pana ředitele Míčky. Kromě nějakých plošných výměn ještě měníme taková jádra, která jsou vysloveně v havarijním stavu. To, jestli jsou v havarijním stavu nebo ne, tak to předpokládá, že to někdo prohlédne. Takže pokud se domníváte, že to jádro je v takovém stavu, že to snižuje kvalitu výměny, dostáte se na správu majetku, tam to řekněte a naši technici jako umožní odbornou firmou prostě prohlídku. Ne, tak se musí slovně prohlídnout, jestli prostě, jakým je to teď. Pani, až skončíme, můžete se zeptat tady zrovna má sedící paní Gajdošíkovi, jestli o tom ví. To je technička, která tady zrovna mohla pomoct na starosti. Já si určitě vezmu vaše jméno a prověřím to. Nejdřív pán, který mu už určitě mrtví ruka. Teda zeptat, protože v létě jsme tady absolvovali schůzi na téma nájemné ve státních bytech. A pamatujete si, co jsem řekl na nájemné? Já si myslím, že pamatuju. Dobrá, maximum. Tak teďka je na vás, abyste se zeptal těch ostatních subjektů, jak vysoké nájemné požadovali. Mně až tak nejde o to zvýšení nájemného. Já s ním v konečném důsledku i tak nějak souhlasím, protože jsem souhlasil pana Jemištína v tom, že je to v zásadě poslední šance něco zvedat a vím, že náklady se budou zvedat ze všech směrů. Mně spíš jde trošičku o něco jiného, protože tenkrát se argumentovalo tím, že právě nájemné se zvedá z toho důvodu, že se bude rekonstruovat, že se budou dělat jádra, že se budou dělat okna a já nevím, co všecko. A já jsem tenkrát vystupoval přímo s konkrétním dotazem, co mají dělat ti, kteří už mají právě to jádro jakože hotový, jo? Byl tam i ten článek, který jsem viděl o tom Promirách, že mám ten vařič ve sklepě a bylo přímo od vás řečeno, že ti, co si ho vybudovali, tak jim město to jádro proplatí ve výši, kolik je stojí vlastně... A pozor, záznam této veřejné debaty, můžu se zeptat pana kameramana, kde najdeme záznam této veřejné debaty? Je to na našich stránkách? Ne, na Vlíšní. Na portálu Vlíšní. Takže určitě tam je potřeba se podívat, pokud jsou nějaké pochybnosti. Tam bylo řečeno, že pokud by se to dělalo nově a musí být souhlas rady městské části, tak by mohlo dojít, nebo že bychom se mohli dovolit na tom proplacení, takhle to bylo řečeno. To, co je zpětně, tak tam se tím zabýval poměrně dost pan Sedláček a nevím, kam pokročil, ale to, co je prostě zpětně, je problém. Pokud jste si to zrealizovali, tak v podstatě a neměli jste ať už souhlas zprávy majetku Líšeň, který se asi vyžaduje, nebo nějakou dohodu s radou městské části, která je v podstatě zadavatel tady těchto věcí, tak je to zpětně dost neřešitelný oříšek. Ale pan Jahništín si přijel. Já si tam ten záznam je k dispozici, kde? Říkal jsem, na portálu Vlíšní, je to tak? Vlíšní.cz. Vlíšní.cz, ano. Tak. Ano, mě spíš zajímá, že když už teda to řešíme, to proplacení, tak my vlastně máme to se souhlasem, protože to bylo až půl, teda té doby. Takže jenom jde o to, když se domluví celý ten blok, jestli my třeba dostaneme část těch investic zpátky, protože my jsme to dělali v souladu se souhlasem a dostali jsme zaplaceno vybavení standardní koupelny. Ale pokud se bude revitalizovat vlastně celý ten vchod, tak předpokládám, že tam budou daleko větší investice. Já řekl, že zase vás neuspokojí. Skutečně ta legislativa toho účetnictví umožňuje vám to zbohužel udělat zrovna. Ale je téměř jakoby nemožné to proplatit zpětně. To nedokáže skrze to. Musel být skutečně jenom dar městské části a na 20 tisíc to schvaluje ne rada, která je 9 člena, ale v podstatě 29 člena zastupitelstvo, které by asi úplně, nevím jestli,
To je otázka zastupy. Nedokážu předjímat, jak by se to postavilo. Prostě ten budou dělat všem stejně, všem se na to vlastně jednatel jádru bude stát x, tak prostě těm, co ho mají, tak by se vrátilo prostě to stejné. Tak účetní zůstatková hodnota. Nedokážu si představit. Paní Piňosová, technička SML, prosím. Pardon, Gadešová. Což v případě ulice Bolávové vás nemusí trápit, protože tam je blokace až do roku 2021, jak řekl pan Ještě. Takže zůstatková hodnota za 10 let bude téměř nula. Tak paní Gajdošíková, prosím ještě. Město, ten si má za starosti, a potom, to je to nejdůležitější, zeptat se na tu cenu, to je opravdu důležitý, ta metodika se vyvíjí a ta cena jde hodně, hodně rychle nahoru, takže aby ve finále nebylo to, že vy si odsouhlasíte prodej a nějakým způsobem by potom to vykupoval někdo třetí zápas. Pan Boček. Jak ti, co už vlastně ten svůj dům koupili, už ho zprivatizovali, jak postupovali, jaký byli úskali a co všechno museli absolvovat, než ten svůj dům získali do toho ovečka nebo společenství vlastníků. Byly pravidla byly v roce 2002, 2004 a jedno pravidla byly v roce 2008, takže vlastně je to zase jiný, ale tam si myslím, že těch informací je daleko víc, než vám mezi. Určitě to udělejte, protože ty pravidla se velmi dynamicky vyvíjí a já jsem se setkal přece nedávno, je to 14 dní, kdy nějaký občan po mně chtěl a vysvětloval mi, jak je možný, že v 90. letech se kupovali lidi byty za 10 000. Já říkám, že nevím. Já to opravdu nevím, jak to, že je to možný. Možná byla jiná kupní síla, že i platy byly jiný, ale v podstatě opravdu informujte se na to, jakým způsobem ta privatizace v současné chvíli probíhá. Prosím. Já bych měla jenom že na to dá vlastní prostřed, tak tam se mi to rozumíte, říkáte, že rozhoduje město, že tady o tom nikdo nerozhoduje, že když se bude stanovovat ta cena toho bytu, tak na toto se nebude brát, že to je moje vlastně investice. Takže já jsem teď trochu zmatená, že tady to odborně ono je to prosím vás trošku jinak. To, co se prodává, to nejsou byty. Zásadně se prodává celý domy. Jo? A to, za kolik se ten dům prodá, nějakému družstvu nebo dokonce občanskému sdružení se to prodalo prostě nějaké právnické osobě, složeno z těch nájemníků, tak ten dům se odhadne. A ten se odhadne celý, to znamená včetně měřící techniky a tak dále, prostě nebudou se ty jednotlivé byty. Všechno, všechno, co v tom. Do mě jako je, tak to se odhadne. Já jsem potom dostala vlastně jako špatný informace. Já vám říkám, jak to je, tak protože jsem taky na webu města Brna na bytový odbor, to tam je. A co se, paní, ale ještě takhle, kvůli ty veřejný podpoře, která jako říká, že by se to mělo prodávat za tržní ceny, ale to jako nejde, ono se ty dělá za ty odhadně. Tak tam ještě podmínka, teď to platí a před dvěma lety to taky platilo, že ty domy se musí do půl roku převést do vlastnictví, ale ze 100%. Teď si vemte, že všude v těch domech jsou dlužníci, ale to nikoho nezajímá. Prostě to se musí koupit celý
bez ohledu na to, že vám nikdo na to nedá ani korunu z těch dlužníků, a stejně se to tak musí převíst jako do vlastnictví. Jinak na Mulákovi 1 až 23 dohromady, jo, máte dnešní dny, jsem se díval, 40 dlužníků. Ale to není žádná výjimka, to je tak odlišný všude. Ne, v pořádku, dívejte. Já myslím si, že 2 hodiny je opravdu čas na veřejnou debatu. Já jsem vám najel na stránky Líšně z jednoho prostého důvodu. Samozřejmě pokud budete mít kdokoliv zájem, kdokoliv potřebu probrat jakoukoliv věc, ať už se to týká privatizace, pravidel nebo něčeho, tak samospráva je tu samozřejmě pro vás. Samospráva je zde, máme zde radu všechno, je to tam kompletní, jsou tam odkazy, to znamená jak telefonní čísla, tak e-maily. Napište, zavolejte, domluvte si schůzku, jsme k dispozici v úřední dny, můžeme ty věci řešit. To je jenom poslední věc. Já právě nájemníky obecních bytů nevnímám jakoby nějaké sufražety, vnímám jako klienty městské části, které musíme všechny vyspečovat. Proto možná je tady i ta změna stylu toho přístupu, která je na skutečně nějakým dynamickým vývojem. Takže já bych chtěl všem vám velmi poděkovat za to, že jste přišli. Doufám, že i vy jste si něco nového dozvěděli a že víte, že se na nás můžete s důvěrou obrátit a to učiníte, ať už telefonicky nebo písemně, jsme připraveni odpovídat. Děkuji a stáhnu.